Jackie Chan je hra na NES. Je to hra na přání od Filipa tady. Má to jiný název, pokud to není japonská verze. A ta se jmenuje Jackie Chan's Action Kung Fu. Takže úplně jiný název než jenom Jackie Chan. Takže to bude úplně jiná hra. Z roku 90, takže už nová věc, nová hra. Všechno, co je nad 90, je nová hra. Tady nějaký intro. Přijde k dětkovi. Nic mu neřekl. Zajímavý intro teda. Mapa, takže já jdu do nějakých hor. Jo, tu už jsem já. Skáču, kopu, mlátím. Dole mám životnost, čas tady nevidím, tak je to dobrý. Ale tam je nějaký koule ještě, kterých mám nula. Žába. Ďábelská žába. Jo, asi tam jenom tak skáče sama, tak to jí zabiju. Co to z ní vypadlo něco? Nějakou sedm nějakých speciálek mám. Čekat. Jak bych to mohl hodit asi? Jsem si to pauznul. Tohle chci taky. Jo, jedna koule. Druhá. No dobrý, no, ale tu speciálku bych chtěl hodit nějak. Aha, čekat. Držím vlácení a tím to nabiju. Ale to není ono, to je normální útok. Jo, počkat, to mi ubývají tamhle zase ty věci. Pravo dole. Už mám jenom jednu. No ale já bych chtěl tu speciálku. Nejdřív tady vyřídím to. Ne, toho nevyřídím. Tak. Aha, ona to není díra. Myslím, že jo. Sakra. Je to nějaká polodíra, tohleto. No, vyřídím. Jo, aha, já se tím propadnu, když nechodím. Sakra. Půjdu dál, tady jich nějak hodně. Je přeptákováno. No a co budu dělat s tímhle? Čekaj, já když stojím a mlátím, tak se nepropadám. Jenom když nic nedělám, tak se propadám. A je. Jezdící plošinka. Tam chodí v bahně, nepřítel. No, tohle se samozřejmě rozsynchronizuje, takže ty plošinky jezdí po každý jinak, nebo ne? Vypadá to, že jo. Ale jenom tak mírně, to asi bude úplně jedno. O, no nevím. Jsem měl přeskočit rovnou a ne tady čekat hodiny, sakra, jdu do bahna za ním. No, tak to je mu ručně, tak i pěšky. Ona mě nezabíjí žába. Tam mi dává jenom bonus. Nějaký kýbl, to byla životnost. Co to je, smetáke? Je bonus. Asi. Jo. Dobře, takže mám skákat přes mraky. No a co teď? Sakra. Je zajímavý, že nemůžu spadnout úplně dolů pryč z toho bonusu. Bych teda čekal. Už bych měl dávno po bonusu teda, ještě 9 sekund, takže je to jenom na body. Co asi nemohl skočit, teď tady. Sedmnáct smraků jsem trefil. Aha, život. Šest životů mám. Tak to dohraju. A já nevím ty speciálky furt, sakra. Že? Držením ne, tak počkat. V obě tlačítka taky ne. Udělej tu speciálku nějak. Spašený skákání. Se můžu skrčit ve vzduchu. No, tak neumím to hodit.
tady už není bahno dole, tady už jsou vodáky, to už je horší. Ne, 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 ne. No, teď už to šlo. No, možná šlo celou dobu. Žába. Bonusová žába. Nevím, co jsem dostal. To vypadá na buse, co to je. Já jdu pryč, já tady nebudu. Ne, neskákej nahoru. Parchant! No to byl určitě nějaký normální nepřítel. Sákra, do kterého stačilo takhle jednou praštit. Dvakrát. Ty parchante, třikrát. Ježíš, on je tady znova, to je určitě ten samý, že se tady objevil, že jsem šel zpátky. Další už ne. Ježišmarja. Skočí dvakrát. Mě zabije? Ah, hodil jsem speciálku. Počkat, počkat. Ve vzduchu? Ve vzduchu? Aha, takže počkat. Ne, držet nahoru a zmáčknout mlácení. Tohle vypadá na bose. Ne, to vypadá na konec levelu jenom. A boss bude vevnitř. Co to je? Lítající trubka? Ne, to jsou nunčaky. Tohle se bude potápět. Já se potopím rovnou, aby to měli bez práce, no. Sice mi to asi nic nedělalo. Cože, to je konec? Já nemám... Teď mám 6 životů. Tak to asi nebyly životy. To byly připojení, jo. Sakra. Nechci se připojit. Od začátku hezky. Jsem se dostal ani do druhého levelu. Kde mám? Tady mi to neukážou, kolik mám životů nebo připojení. Počkat. Doleva, bonusy, nejsou. Takže teď už vím, co a jak. Žáby se bát nemusím. Jde mi dál. To není to, co jsem měl předtím. To je něco jiného. Nebo je? No, myslím, že ne. No, vypadá to podobně teda. Taková nějaká otočka, no. Ještě něco chci vyzkoušet. A když se tady napůl propadnu. No, teď furt bude někdo otravovat. Tak pojď. Tím zabiju a pak tady budu zkoušet. Když takhle čekat. Trošku se propadnu jenom. Tak a jdu do zdi. Jsem ve zdi. V podlaze. Ničemu to nevadí. No jo, už jsem úplnej kungfista. To bude asi horší. Ne, hezky ve vzduchu jsem ho sejmul. Vadínko. Že teďka hnedka tam skočím. No a hned to bylo k ničemu. No, to ani tam nemusí být ty plošiny. Tohle je životnost, já mám plno, jo, protože už to umím. Ale bonus, bonus štětka. No a tady to teda není jenom na body, protože ono mi to dá body, za který si potom můžu koupit život. No počkat, já jsem si vlastně koupil život a byl mi úplně k ničemu. Nebo to bylo asi to připojení, no. To teďka zjistím. Nejvíc z toho tady musím nazbírat. Rozhodně jde líp než předtím. Sakra. Já to nestíhám. Já jsem myslel, že tam spadnu, když jenom takhle přejdu a nemusím skákat. No, ještě jedno poslední. Dobrý. 28. No a mám 5 hlav. 6 hlav. Tak to je to připojení asi, jo. Tamhle to druhý je životnost a to třetí je držící obrana. Nebo útok. Hezky, na poprvý. A tady budou ty tygři, nebo co to je. Na ty pořádně nevím. Jež, speciálku jsem zbytečně vyplejtval. Žábo, dej sem něco. No je to jiný chmat tohleto a já to na něj použiju. Hezky do ksichtu. To moc nepomohlo teda. Tak bude další.
jednu speciálku a pak bych ho dodělal pěstičkou. To bych se musel trefit a jdu radši pryč, nebudu to tady na něj zkoušet. Zalezu do baráku a bude klid. Nunchaky. To jsem si asi měl vzít, ne? Přece to nebude nepřítel, tady lítat nunchaky. Já jsem myslel, že je to nepřítel. To bylo vše. No nebo nebyl to bonus. No teď už to nezjistím. To je divný, ale že by tam takhle lítali. Ono to nepadá. Já si myslím, že se to bude propadávat. Čábo, dej mi to. On to spadne do vody, no. Tam radši nepolezu. Je to nepřítel, sakra. Tak jsem měl pravdu. Připojit tentokrát. Kde se připojím? Tady, dobře. Tak uvidíme. Ne. A jde to vůbec zabít? Možná nejde ani zabít. To nečekala ta žába. To je rychlý útok. Radši se tomu budu vyhejbat. Pokud to půjde. Je. Počkat, zabijí mě ta voda. Mě nezabijí. Se tam můžu schovat před nunčakama. Jo, ty to tady házíš. No hoď to. Tě seřežu. A je to. Tak, a jdu ven. Nejdu ven. A je, tohle nebude normální plošina. To se bude nějak otáčet. No, já na to nechci. A, co to je zase? Už to není. Rychle. Se to otočilo nějak obráceně, než jsem čekal. Tam něco teče, to mě bude zase schazovat dolů. Zabito, bonusová žába. No, to bych zrovna potřeboval, jsem se tam vrhnul. Počkat, tam to se otáčí, je, to bude těžší. Radši pryč rychle, co je tohle, něco místo žáby, ne. Já chci normální level, kde můžu mít klid, co to zase nějaký fotbalista tohleto. Boss, to bude boss. Myši, ono se to samo posouvá. Musím zdrhat. Co to je? Žába, nestíhám. To nebude bonus tohle. Ještě mám zabíjet, jo. Nejde stíhat. Už to nestíhám, už to nějak nestíhám. Mám nula životnosti, no. Nestíhám utíkat a ještě všechno zabíjet. Připojit. Když jsem tady, tak mě to suné. To se nesmím být tak vyděšený úplně. Zas taková hrůza to není. Proči, to mám za speciálku, zase nějakou zatočenou nohu. Mě prostě sejme. No a to je špatný. To je špatný, já jsem odzadu. Topejři. Ani nevím, jak jsem ho zabil. Ten s těma vidlema. Mě dohání ten obraz. Jsem nahoře, to je asi lepší, než bej dole. Životnost, tak, to se mi hodí. Konečně se zastavil obraz. Teď hlavně nesmím umřít, abych to nemusel jít zase znova. Vypadá jednoduše. Ale možná taky, když spadnu dolů, tak už se dolů obraz neposune a zabije mě. To je taky možný. A tady bude boss. Nebo ne? Zatím ne. Čekám furt nějakýho bose, který mě vyklepne. Ale naštěstí se neděje. A tohle už znám. Ten fotbalista. Mě zabíjí jenom tím, že se dotknu. Čába. Moc jsem.
Vůbec nedělám ty speciálky. No sakra, něco z něj vypadlo, já jsem si to nevzal. Tady bude boss. Jo, to vypadá bosácky, tohleto. No, dvě čárky, to není dobrý. No jo, já do nohy ho zabiju. Do palce. Ono to nezabíjí. Asi mám být tady určitě. Ne, nic. Nic mu to nedělá. Když půjdu sem a on bude mít druhou ruku. Tak mě zabije stejně, no. Tak kam ho mám trefovat, sakra? Ježíš, já jsem úplně na začátku, nebo ne? Už nevím ani. Žábo, sem, dej mi, co máš. Jaký speciálky. No, je to dobrý. No, co sakra s ním teďka? Do hlavy bych ho mohl kopnout. Ne, taky zabiju. Do té ruky taky nejde, podle mě. No, to nic nedělá. No, to mám jenom přežít, to je blbost. Jau. Ale, teď jsem ho trefil. Divný. Bojím se všeho. Mě zabíjí tou rukou jenom, když jede. Teď jsem ho mohl mlátit celou dobu. Jednou jede, po druhý jede, po třetí jede. Po čtvrtý jede. Jau. Metuhej. No, málem mě dostal, ale... Zvládcem to. Tak teprv druhý level. To je nějaký ostrov. Na žebříku nějaká houba. Čába. Mám speciálky v pohodě. Můžu tu speciálku dělat i ve vzduchu? Můžu. Je, co je zase tohle? To mám skočit na ten modrý sloup. Nebo někam do dálky. Do dálky asi ne. Já zkusím na ten sloup teda. Ne. Aha, až dolů. Není tady bonus? Není. A se vlevo nic není. Vonivý dráček. Musel mě sejmout samozřejmě. Dostal do čumáku pěkně. Co se to děje? Co se to děje? On mi to padá pod nohama. To je nějaký Skinner ze Simpsonů. Ten parchant se otočil, vypálil, i když mě nemohl vidět. Tak já tě tam nechám doprčit. No, no to mám za to, že jsem hodnej. No. Kdybych ho šel zabít, tak se to nestane. Tohle je nějaká sopka divná. Čábo. Dej sem speciálku 9 nakopávačů. To ale vůbec nevyužívám. To spadne dolů. No, ani jsem to nestihl sebrat. Ježišmarja, jsem propad. Tak hezky do čela. Dostal kopačku. Proč nic? Jak to, že ho to neto? Nekuchlo. Tak teďka nebudu hodnej a zabiju ho. Jinovej nepřítel, ale mně se to tady bude propadávat
pod nohama, že jo. Tohle se propadává, no, to říkám, tohle taky, no. Tak já tady nemůžu čekat. Musím prostě makat pryč. Nebudu je zabíjet, oni chtějí, abych šel dolů a zabíjel ho. Žábu zabiju, pojď sem, pojď. Do prčic, to spadlo, to bylo zrovna něco zajímavého, co jsem ještě neznal. Tohle nepadá. Padá! A když to spadne, tak už se nedostanu na tu plošinu. Ten člověk se nemůže ani zastavit chvíli. No tohle je taky propadávací. Co to je? Au. No mě to sejme úplně. Kolik mám připojení? Už jenom dvě. Sakra. Zase musím vymakat tuhle techniku. Tady ty už zabíjet umím. Ty dráčky. Tady spadne do vody, jo, nebo do toho. No, to se beru ve vzduchu dokonce, tak jsem dobrý. Tenhle bude házet, tenhle taky. Musím počkat, spadne dolů, pak ho kopnu do hlavy. Au. On mě kopnul hlavou do nohy. To jsem nečekal. Ne, ty to... Nebo než se zpamatuje z toho kopnutí. Já jsem ho chtěl praštit a rychle vyskočit, ale on musí dodělat tu animaci toho praštění. Já myslel, že je prostě praštím a pak hned skočím. A už jsem to nestihl. No, tady s tím si nemůžu zahrávat, protože asi si s ním teďka zahrávat budu. No, jsem zase skoro mrtvej. A vůbec nepoužívám ty držící obrany. Tady se nemůžu ani zastavit, takže... Ale on půjde po mně, ale teď. Žába, ta mi dala něco speciální, no, já jsem si to nevzal. Prčic, žábo, dej to sem. No, tak si to nevemu. Sakra, to nebylo dobrý. Tak, tady jsem chvíli v bezpečí na pojízdní plošině. Jo, tohle to mě předtím zabilo. Uf. To pojede znova. Ne. Bojím se. No, mi to tady propadává pod nohama. Jo, a teď ještě pojedu nahoru. A ještě se mi to bude propadávat pod nohama. Nebo když potom chodím, tak se to nepropadává. Jenom když stojím. Možná jo? Ne, to mění situaci. Aspoň tady nejsou nepřátelé. Jako už by tady mohl být konec. Ta láva mě tam moc jako na klidu nepřidává do prčic. Se zmenšuje ten obraz, jak ta láva leze nahoru. Poslední připojení, to není dobrý. Jsem aspoň tady v tom levelu, to jsem ani nedoufal, jsem myslel, že pojedu zase od začátku. Takže teďka mám celý obraz k dispozici, ale za chvíli. Když ta láva vystoupá do prostředku, budu mít jenom polovinu obrazu. Kdyby to mi to aspoň nepadalo pod nohama. Člověk musí furt chodit na místě, aby se to nepropadlo. Že teď už tady musí být někde konec, protože on se to ještě zrychlí, že jo, by toho nebylo málo. Už tady za chvíli nebudu mít žádný místo. Ještě se to zrychlilo, jasně. A ještě to zrychlete, to je furt pomalý. Ne, nezrychlujte to. No, jsem pryč. Hurá, žiju. Ježíš, ono se to tady ještě furt propadá. Já jsem měl jít doprava. Ježíš, mě vůbec nebylo vidět. Ježiš, tady to se klouže. No jasně, ještě tohle. Počkat. V ledových levelech se musí skákat. Tak, sejmu to. Tak tady budu bruslit z kopce. Zmrzlej Skinner. Ne, nechci nahoru, tohle bude padat. Spadnu rovnou na jeho střelu.
Tam se nedá udržet, tam nejdu. Tam už je konec. Není. Já myslím, že to je nějaký vchod někam. Když oni tady zabijí i tyhle ty slimáci obyčejný. Když by jim zmrznul sliz. Tak začni bruslit dolů. No. Ne, on si zastaví, když zrovna chci, aby bruslil. Jába, konečně něco. Ne, to není životnost. Hele, nějaká nová speciálka. Co to dělá, to nechci. Ty parchant. Nevím, jak se k němu mám dostat. Možná jsem měl hodit tu speciálku. No a teďka už se nepřipojí. Ne. Sakra, tak musím... Já jsem ztratil těch nejvíc životů. V té lávě, ale to už teďka umím, to už je v pohodě. Tak, kámoš žába. Jo, takže tohle to mi to dávalo tam, jak jsem si to chtěl vzít. Ono to vypadá jako pistole a je to tady ten kop. Ale nikdy jsem si to nevzal, takže to je v pohodě, si je musím nutně brát. Ptáci. Netrefil jsem ho. Vůbec nepoužívám ty držící... Aha, to jsem měl udělat asi na bose, tu držící, ten držící útok. To se na něj tak divně skákalo. Mlátím a on tu pěsťovku prostě oblítne a zobne mě. Aha, já se nepropadám ani když to... Když mlátím na místě, takže nemusím úplně furt chodit. To by se možná hodilo v tamtom levelu, já jsem tam pořád chodil na místě. A místo toho bych mohl mlátit, to by bylo možná lepší. Hezky, tentokrát jsem to přeskákal, nespadl jsem do bahna. Životnost, ta se hodí, minule jsem měl teda plno, tak tady si vylosuju losování, teda připojení, doufám, vyskáču teda, nevylosuju. Ne, jsem chtěl říct, že by bylo ideální, kdybych tady jednou vyskákal všechno a minu hned tu první plošinu. No sakra, tak teďka to nebude rekord. Možná si ani nevyskáču ten to připojení. No to určitě ne, teďka už. Kdybych možná teďka doskákal ještě všechno, tak možná na to došáhnu, ale spíš si myslím, že ne. 23, ale to je docela dost. No tak jo. Takže jo, takže... 6 připojení zase. No, a tady bude ten tygr, nebo co to je, sakra, se kterým si nevím rady. Nebo sakra, normálně, kdyby skákal jednou, po druhý, jednou, po druhý, jenže teďka už couvám. On teď mě zabije, a teď se tam objeví znova, že jo. No, to je prostě na nic. Musím dát hned takhle po prvním skoku do držky. To je ta správná taktika. Tak pojď, teď už to umím. No, žádný, nesmím se bát. Člověk jak se bojí, dělá všechno opatrně, jak je to jenom horší. To nunčaky, už se zase bojím. Minule jsem je zkoušel seřezat a jak mi to nešlo, tak se radši budu bát dál. Ryba. Počkat, to si vezmu. Žabikuch. Je to sem životnost, pěkný. Schováme se. Dobrý. Na sakra. Tam hodinu točí, než to hodí. Tak, jedna rána je po něm, hlavně, že tady dělá problémy přes celý level. Ne, tady budou ty hejbací plošiny. Kýblář. Černoch v kýbli. Zajímavý nepřítel. Tohle
zabije. Už jsem viděl. Co ty? No, skočíš na hlavu, to je jediný, co umíš, ale abys udělal nějaký chmat, to ne. Životnost. Maria. Jo, tak potřebuji další životnost. Fotbalista. Tak, jsem dál. A je, to je tohleto. Jezdící level. Au, myš mě přejela, no, takže já mám poslední čárku, takže to mě tady hned něco kuchne. Tohle nejde přežít. Bez toho, aby mě něco nekuchlo. No, to mohla být životnost, ale to bych to musel trefit. Já se tady zabiju sám a spadnu, protože mě to tam dotlačí, to jde moc rychle. To se divím, že jsem ho zabil teda. Když já skáču někam, ani nevím kam, ještě to tam není vystavěný. Tohle jsem ještě v životě nezabil, ale se tady zabiju o toho, o bodáky. Ne, ne. Dobrý. Žiju. No, tak to, tahle žába je prostě nesmrtelná. Naštěstí tenhle ten šel zabít na jednu ránu, i když je velký, vypadal na dvě. Poprčit. Hele, ono mě to nezabilo. Spad ze zhora na ty budáky a nic. A ne to pěr taky nic. Co se to děje? Nespravedlnosti ke hře a spravedlnosti ke mně. Budu zase horem. Vypadalo, že je lepší, nevím proč sice, ale... Žába. Proč? No, ale potřebuji žábu. Tak tady radši nepadat. To sice vypadá, že by se to posunulo dolů, ten obraz, ale... Znám ty triky těch her. Fotbalista. Sakra, na mě šáhne tady. Dvakrát na mě šáhne dokonce. Žába, pojď sem. Tadle ta speciálka divná. No a teď tady bude boss. A já mám jenom tři čárky, to není dobrý, ale mám držící útok, který na něj zkusím použít. Co? Jak to, že mu to nic neudělalo? Mě to tady zabíjí. No, konečně. Jak to, teď měla mlátit už druhá ruka, ale ne. Já jsem měl málo životnosti, no. Teď mě tady nesmí zabít tenhle ten... On na mě šáh, on mě ani nezabil. Ne, si kopni. Já si taky kopnu. Ježiš, obyčejnej nula. Mě tady bude otravovat. Žábo, dej to sem, ať tam máš, co máš. O, to je nějaká speciálka úplně jiná. To neznám ještě, to musím zkoušet. No, to je kupačka nahoru. Tak to moc nevyužiju. Že teďka ho to ještě asi zabíjet nebude, že ne? Bude. Pryč. Ještě mám dvě. A tu hej! Tak. Sponže tak. Zajímavý je, že se to propadne vždycky pode mnou, ta podlaha. Kde jsem? Ať jsem, kde jsem. Tak, no, byly tady menší komplikace. Fotbalista mě tady zavařil trošku. Jo, to je ten kotrmelec, jo. No, zajímavá věc. No, sakra, jsem zaváhal. Ne, to jsem nechtěl, já jsem ho chtěl sejmout, no. Sejmulo mě. Kopačku jsem mu chtěl dát. Až budu mlátit,
Ne, tak tady se to propadá i tak, sakra, to je blbý. No, když mlátím, musím chodit prostě. Skinner, toho tam nechám, ten si vystřelí, pak ho zabiju. Pak ho kopnu do hlavy. Prčit, už jsem nestihl, měl jsem zůstat nahoře. Zase. Tentokrát mi to skočilo, ale moc mi to nepomohlo. Se do držících obrán. Hezky. Ne, ten půjde po mně. Tak pojď, pojď si pro smrt. Klasika. Já jsem si říkal, že mám trošku couvnout, abych ho sejmul, protože poletí takhle blbě mimo moji ruku, ale říkal jsem si, že ho i tak trefím, a ne. Šipka dolů. Šipka dokola, takže to je ten kotrmelec. Možná bych to někde mohl využít cestou nějak. Že on docela letí daleko. Dneska házej. Skopnu tě do čela. Tuhej. Ale dá se to pěkně takhle naučit, všechno. A je dobrý. Tady do hlavy, protože když ho tam nechám, tak se mi to vymstí, to už známe. Kde je ten pták? Nebude tady náhodou? Já myslím, že bude. Nebude. Už teď. Teďka tohle zabiju. Tady naštěstí na jednu ránu, jednoduchý. Tenhle, ten parchant. Tak pojď. Nalákám sem dopředu, pak couvnou. Pak to schytáš, tak. Ježíš, on jde znova. Tak to není dobrý, že se tam objeví znova. Tak to musím skopnout. Tak, hlavně necouvat teďka. Prčic. A ho zabiju. Když už je tady, tak ho zabiju. Pojď sem. Tak. Zase nevím, co se tady děje. Tudy ne. Hlavně ty ptáky mi tam neposílejte, ty jsou blbí. Takhle jsem to asi nemám utíkat. Ještě někde druhý oheň, jo? Uf. Bojím. Dobrý, takže teďka tohle ta šílenost. Zkouším to, ale nefunguje to, když mlátím na místě. Jestli náhodou tady to nebude fungovat jinak, samozřejmě, že ne. Tak zrychli to, jde na mě pomalý tohleto. Když vidíte, že to zvládám úplně, tak zrychlete to. Čekám. No, konečně, ještě to zrychlete. Furt se máš za obrazem, že jo, potřebuji rychlejší rychlost rožku, dobře, už to úplně stačí. Ježíši Maria, to zase je moc. Dobrý, rychle pryč. Dobře, tak. Takže brusleničko, no tohle to tady na to nevím, jak mám jít, když mám tady dupe, ale mě to sejme. No já už vím, když jsem na něj mohl hodit tu střelu. Aspoň tenhle mě nezabil, tak mě zabije tenhle. A z nich jsem taky mohl hodit střelu. Nevím. Šneci. Tady mají antimrznoucí potah na tom, na noze. Pojď si pro ránu. Já nebudu nic říkat. 19 věcí jsem měl, které ani nevím, k čemu jsou vlastně. Nebo to je jako navíc, že mám tamhle raz, dva, tři, čtyři, pět těchto střel, a to musím vyzkoušet. A to můžu vyzkoušet rovnou na někom. Jak to, že mi to, se mi to vybilo? Tak pojď.
Takže teď mám raz, dva, tři, čtyři, čtyři střely. A když seberu teď tu kouli, tak se mi neobjeví tamhle jedna, ale doplní se mi tamhle ta, co je zmizelá určitě. Doufám, abych věděl, k čemu to je. Chtěl jsem skákat a on zase dodělával animaci. Tak tohle už něco stejně trefí. Ne, není to. No tak já nevím. K čemu jsou tamhle ty velký koule? Tak, žiju. Jsem byl moc rozjetý na slimáka. Já teď ještě umřu. Žábo, dej mi životnost. No nedá, mám i kotrmelec. Počkat, ale na tebe už vím jak. Zastavit? To nejhorší je zastavit. Jakmile budu zastavený, tak už vím co. To nejde. No tak ten mě zabil a ještě tam je. Co s tímhle mám dělat? S tím parkantem? Já jsem hodit salto, ale to by mě zabilo podle mě i když jsem v saltu. Se nedostanu ani k tomu bossovi. Já nevím, jak zastavit prostě na tom ledu. Čekat, to musím nějak natrénovat. Aha, jo takhle, jestli stačí si kleknout a on stojí. A je tady z kopce, ne z kopce, ne, z kopce to nefunguje. Zase mám dvě životnosti. To není dobrý. To je přímo špatný. Ale tady nestačí si kleknout. Tak já nevím, někdy to stačí, někdy ne. Asi jenom na rovině. No počkat. Tak. Pojď se. No úplně jednoduchý. Zabil na dálku. Co to tady jsem nebyl? Růžový lítající lepky. Nejdou po mě, doufám. Jsi smyslel, Skinner, že mě dostaneš, co? Já jsem tě sledoval. Chtěl by to životnost. Kde je nějaká žába? Říkám žába, ne myš. Oni už ani nevědějí, co chci. Na každou vylítlou žábu, teda ježíš černoch bedně. Tak mrtvej. Je žába, kurá, dej mi životnost, dlouho jsem neviděl žádnou životnost, ani neuvidím. Šáhne mi na hlavu lepka. Ne, já jsem si šáhl na její hlavu. Tak když mi za celý level nedají ani jednu životnost, tak to je potom těžký. Tak, parchant, teďka nebude blbnout. Je tam znova, nevadí. Je to úplně jedno. No, tu hej. Na stejně chvíli jedu, než se zastavím. Tak. Asi záleží, jak jsem rozjetej, nevím. Na dálku. Taky radši. Už mám jenom jednu střelu. Nevím, jak si mám teda doplnit. Možná nijak. Až na konci levelu samo. Postupovat pomalinku a hlavně žít. Žába, no to mi zase dá. Životnost mi dá teď, když mám plno, jasně. No zákon schválnosti. Zabrzdí. Jsem myslel, že umím brzdit. Mrtvej. Co bych šel tady horem? To je takový těžký. Tam bude třeba 10 život. No, teď žádný životy nejsou ani. Mám šách do účesu. Tak. Co most?
trestal. A když já mám teď těch 10, tak teď držící nefunguje, no. To je asi tenhle ten Skinner, no, sakra. Neohrozil mě. Teda ohrozil, ale nic mi neudělal. Připravený na útok myší. Sakra, moc brzo. Tady bude žába. Ne, tady bude černoch. Žába. Teď mi nedá životnost. Já zkašlu. Hezky jdu dopředu. Mám se dělat ručně. Dobře, jsem dál. Docela mám i nějakou životnost. Tady to vypadá, že to bude boss. Dole láva, nahoře led. To není dobrý. Tady opravdu bude boss. A sakra. Tady bude dělat díry. Au. Vypadá jednoduše. Já jsem mu zničil, nezničil. On mě zničil. Takovej jednoduchý byl a on na mě hodí to kládu, nebo co to má. Sakra. No tak to nevím, jestli se dostanu dál. Kdyby nezačal házet tu kládu, tak by to bylo v pohodě. Bych se dostal aspoň do třetího. Jsou šipky na obě strany. Jasně. Já to vůbec nepoužívám, ty speciálky. Nevím, jestli je to úplně nutný. Protože ho můžu zmlátit takhle. Jako je to pomalejší. Nebo jestli je to dobrý na ty bose. Se nějaký moc nezdá. No i když vlastně je to silnější, no, takže na ty bose by to bylo dobrý asi. No už umím chodit bez bahna. Životnost, no. Když mám plno, jasně. Tam je podmínka, pokud má hráč plno, dejte mu životnost. Jsme tak. Jdu si vybrat aspoň připojení navíc jedno. Bude dařit líp než předtím. I když já jsem vždycky jsem si vydělal na to připojení. A chtěl bych dát perfekt. Jestli by mi to něco dalo. Ježišmarja, je to takový hrozně kluský, no. Tak to perfekt nebude. No to možná nebude ani na, ten, na to připojení. A jo, bude snad. 26. Bejvalo to horší. Jenom teda pořád nevím, proč mám tamhle 9 něčeho a nevím čeho. A nijak to nepoužiju. Je to zároveň v tom, v té oblasti s tím, s tou držící střelou, takže... Je pocit, že na to nepřijdu. Žabikuch. To samý. A hele, na tebe už vím jak. Tady machruješ. Tak, no jo, úplně jednoduchý. Tak, pojď. Sakra, jsem nějak moc blízko. Dobrý. No, to bylo jednoduchý. Už mě nemůže ohrozit. Tohle mě trošku ohrozit může. Žabikuch, to je nejlepší nepřítel, takzvaný. Mám životnost zase, když mám plnou. Normálka. To já to chápu. Schovám se do vody. Ryba. Teď
teďka nebudu čekat, až bude, až dotočí, protože točí moc dlouho. Tak, no a tady to je trošku horší. Tady jsou ty plošinky, které se tak nějak divně otáčejí. Černoch v kýbli. No a tady budou ty nunčaky, které mě sejmou. Takže já je zkusím vyvolat. No, sejmou mě tady, no. Tam nebo tady, to je jedno. Co to máš za vidle? Životnost. Dej to sem. Teď se mi to hodí. Po třetí životnost už. Prčit, jsem to udělal blbě. Zůstane načasoval. Fotbalista. Růžový fotbalista. No to vlastně odpovídá realitě, když občas vidím v televizi. Fotbalisty, tak mají růžový všechny trenky a tenisky, nebo co to mají na nohách. Takže už v té době to je tak, jak to má být. Ne, já budu za chvíli tak, jak mám být v hrobě. No. Tam to znám nejlíp. Stačí na mě šáhnout, to je po mně. No. To je jasný. Nemůžu přežít, to je zbytečný, zbytečně to tady natahu, se mám zabít rovnou. A zkusit to znova, než se tady snažit přežít na nula životnosti. Životnost, je, já jsem obživ. Tak to jsem nečekal, to je čtvrtá životnost už, za tuhle hru. Rychle pryč odsaď. Tak, chvíle klidu, růžový fotbalista. Teď mi nešáhneš do účesu, to máš smůlu, už s tím počítám. No, mohla to být... Zase kop nahoru. Mohla to být další životnost, když už se tady tak předávají, ale tentokrát už ne. No a teďka bosse zabiju držícíma, ale to v klidu. Takže já rovnou půjdu sem dozadu, že jo, bude šáhat tou druhou rukou, když to nabiju a jdeme na to. Dej hlavu. Byl nabitej. Au. Ty parchan, to jede. Já už nemám. Doprčit. Sakra. No, jedna rána. A když jsem teďka tady nahoře, co se stane? Spadnu stejně. Tak tohle bose se nebojím. Bojím se toho druhýho. Až začne zahazovat tu lopatu, nebo co to má. Žabikuch. Nejlepší kámoš. Tak tyhle ty musím sejmout, než se vrátěj a zjistěj, kam mají letět. Skinři jsou horší. No, už to hraju jako profík. Tady ten úvod teda. Hele, bonus se tady objevil. Ani nevím. A to jsem musel nejdřív spadnout tam dolů asi. Ježíš, on je jiný. Mám trefovat bubliny. Zelený minus 800, jo, cože. Jo takhle, aby on to nezničil. Zelený minus 800, ne. No prčic. Nech tam moc nezbyde. Tak hezky mi to na začátku šlo. Zníč to. Tamhle ta jedna ještě lítá. Kolik? A jo, připojení bude. Ale já mám furt 6? Tak to není připojení. Co to je? Já mám životy, ale já je nemám. Mám 7 životů. K ničemu. Jaj, jaj, jaj.
Pauza. No prostě mám životy a na nic. Já nevím, co to. A stojí to 100 tisíc. A jdu k němu dolů, zabiju ho, ten je jednoduchý. Když na mě nehází krápníky. No tak tohle není dobrý už. To je přímo smrtno. No je to připojení. 7. No tak dobře. Dobře. No tak mě to tak zmátlo, až jsem kvůli tomu, no já jsem kvůli tomu umřel. Protože jsem tam přemýšlel, spadl jsem do lávy a ztratil jsem 2 životy, no 2 životnosti. Když nad tím nepřemýšlel, tak se mi to nestane. Ale počkat. No teď už znova mě to tam asi nepustí. Že bych tam mohl chodit dokola furt. Sakra. No, už se mi to nedaří. Tak hezky mi to šlo. Jsem měl takhle spadnout. Hele, jo, je tam bonus. Znovu. Takže nekonečně krát můžu jít do bonusu. To bylo dobrý. Teďka už vím, jak na to. Nesmím je tam nechat rozházet, jak tam začnou lítat. Musím okamžitě co sejmout. No, tak to se mi přesně nepovedlo. Nějak rychle. Proč ten jeden je tam furt navíc, no tak teď už jich je tam víc. Víc navíc. Už to ukončete. Tak teď nevím, jestli já to budu mít. Nebudu, poprvý nebudu na to mít. Do prčic, no dostal jsem životnost. Tam ten level byl, bonusový level byl lepší s těma mrakama. 6 připojení. To tady vysadí na tenhle ten padající shooter. Propadnu, zabiju ho. A je. Tak pojď. Dobře, žába. Rychle tohleto přeskákat. Uf, účest to přežil v pohodě. Dobrý. Sakra, spadl trošku někam jinam, než jsem chtěl. Ajajaj. Zase tady to, to nemám rád. Sice už jsem to předtím udělal v pohodě, ale jako když mi to teďka tady spadne pod nohama a já díky tomu už nebudu moc vylíst nahoru, tak je prostě po mně a už s tím nic neudělám. Bych se neměl nikdy zastavovat teda. Jste to zrychlit, dobře, už poslechli hnedka. Skáču za obraz, vůbec se nevidím. Sakra, au, au. Dejte konec, dobrý. Žiju, no. A jsme zase v ledu. To je podvod. To byl jasný podvod, tohleto. A teď tam bude znova. No, naštěstí ne. Jsem se vrátil jenom o kousek. Skinner. Tuhej. No tak já jsem na něj zkusil došáhnout právě. Protože vypadalo, že nebude házet. A ta animace mě tam prostě zase zradila. Jsem si říkal.
praštím do něj. A když na něj nedošáhnu, tak ještě, protože on se vůbec nepřipravoval k házení, tak stihnu vyskočit. No a stejně jsem to nestihl, když jsem celou dobu chtěl skákat. Žábo, dej sem něco. Životnost si mohla dát, no ale... Tak. Ach jo, tak tohle byla blbost. Tohle nepřežiju, no. Ale budu muset zabít takhle, radši. Protože jsem stejně už mrtvej. Teď něco dodělá, nějaký šnek nebo něco takovýho. Myš, moje vlasy. Mě to stojím, sakra. Já ji radši skopnu takhle nohou, to je bezpečnější, než tam vystrkovat nos. Takže ty budou další. Zrovna nějak moc rozjetej. Zase dupačné, Černoch v bedně. Černoch je v pohodě. Já mám 28 něčeho, co nevím, co jak se hází. No. Jestli jich mám sebrat 100, abych měl jednu tu držící, to by bylo hodně drahý. Uf. Uf. Plná životnost. Zázrak se stal. Jo, počkat. Teď se mi vynulovaly ty koule a dostal jsem plnou životnost. A nevím, kolik jsem jich měl. Asi 30. Aha, tak už vím, čemu to je. Ale proč je to zrovna, proč to není třeba u té životnosti, aby to bylo vedle? Že je to tamhle u těch držících. A počkat, teďka je tady. Nebude tady už boss. Bude, ne? Už je tady boss. Aj. Počkat, počkat, počkat. To zkusím tady z téhle strany. Jsem asi zkusil blbě. Já musím tady. Teď on to pustí mě na hlavu. Au. Au. A je tu hej. No, nebylo to tak strašný, ale... Že to skákalo tak divně náhodně. Jsem ve třetím, můj cíl. Dobrý. Ve vodopádech. Počkat. Lítající želva. Ježiš. Červená želva. Ta je zlá. A proč jsem jako přes ně měl chodit? Abych nešel do vody. Ať voda mi nic nedělá. Můžu klidně chodit. A dokonce musím, protože jinak se nedostanu. A nemůžu se hýbat. Tohle bude padat. Nebude. Tohle mají být vodopády. Jsou tady nějaký lítající želvy. Už jsem v mracích. Tady má být nějaký, no život ne, no. Ale bonus aspoň by tady mohl být. Bonus, kde si vytočím připojení. Tak. Ale, želva spadla dolů. Takže toho se mám bát. Když se člověk nemůže chvíli rozmýšlet. Mu všechno spadne pod nohama. A nejvíc je divný tady to, že já můžu klidně tady do té zdi a klidně tam spadnout. To bylo i v tamtom předchozím levelu, kde byly, jak jsem jel nahoru automaticky. A po stranách byly ty modrý zdi. Že se tam zaseknu. No, teď se bojím, že tohle spadne, jak na to skočím. Ne. Já tam spadnu rovnou sám, že jo? Proč bych to komplikoval, no? No. To bude, ona bude padat až na další. A ty hře... To ulehčuju. By se mnou neměl nějakou práci, že jo? Když se mnou bude padat nějaká želva, tak spadnu rovnou. Takže, tady na to skočím, nic se neděje. Tady akorát otravuje pták. Tamhle na tu želvu skočím, ta spadne. No. A teďka budu týden tady skákat nahoru a furt padat dolů. Tamhle asi nespadne.
Ale taky ne, když tady jezdí dokola. Tady už jsem nebyl. Dál už to nevede, snad. Jo, takže musíme jít spadnout. Zkusím jenom spadnout a neskočit. Dobrý, dobrý, žiju. Taky mohly být trochu tlustší ty želvy. Uf. Aspoň tady není žádný nepřítel. Tady je nepřítel to, že spadnu úplně na začátek. Když ono to ještě opravdu někam vede, já už myslím, že bude konec. Tohle vypadá, že bude padat dolů, ale ne. Jsou takový moc jednoduchý, takže tam spadnu. Zase jsem to udělal rovnou, že jo. Ježíš, zase tyhle ty. No tak zase. Nemám spadnout rovnou úplně na začátek. Asi jo. Takhle se akorát zdržuju, protože já tam spadnu stejně, že jo. No a zase ani nevím, jestli ty želvy padají, ale stoprocentně vím, že padají. I když to nevím. Takhle nějak. Nesmím se to bát. Prostě přeskáču, jako by to bylo nic, jo. A je to, no, to říkám. Je, to je přesně ta průchozí zeď. Se tady, o tu plošinku se normálně ze strany zaseknu, ale tady o tu zeď, o tu skálu se nezaseknu. To už jsem tady. Jak rychle. A opět jednoduchý. A mě zkouší nějaký padací želvy. Ale teda jako vodopády to nevypadá, to vypadá spíš jako nějaký nebe. No, tohle bude taky padat, to je úplně jednoduchý, jako to přeskáču. Ta druhá nepadala, ta jela, na tý jsem měl stát, to už nikam nevedlo. No, jestli tady přeskáču ještě jednou, si to vemu tady ze spoda ještě jednou. No, tyhle ty šikmý želvy jsou dobrý, jo. Tam jsou málo, tak si je musím pořádně užít. Vodička, no. Tak. To prčic úplně stejná chyba, když na tu druhou mám zůstat stát. Na druhý stát. Já totiž furt si myslím, že jsem někde níž než jsem. Už jsem tam, kde jsem skončil. Tak na první nestát, na druhý zůstat stát. A oni vypadají úplně stejně. Tak. No mě neskoušejte vůbec. Nějaká červená želva. Dobrý. Je to sem? No. Jsem tam. Nějaký zvláštní. Jo, to je konec. Tam je nějaký dřevo. Já z nich mám bonusy, ale nemůžu se sbírat. Želvo. Teda já už ani nevím, jestli je to želva nebo žába. Já tady nemám vor. Tam tenhle mi zmizel. Já musím pěšky. Já nechci jít do té vody. Jo, tak tohle budou ty vodopády asi. By se mi hodila životnost, ale 30 těch koulí nenazbírám teda. Když mám teprve 4. Opice. Domorodá opice. Ani jsem si ji nestihl pořádně prohlídnout. Jsem to chtěl zabít. Rozbil se vor. Minule se nerozbil, minule zmizel jenom. Aspoň myslím. Tady zase spadnu, já mám poslední život. To nedopadne dobře. To tady můžu takhle obejít. Aby mě podebral a zabil. No, jsem opice ďábelská. 6 připojení, to já mám připojení, že nevím co s tím. Počkat, tady musím stát. Nemůžu kopat, protože kdybych kopal, tak to netrefím. Jak to je, z toho nepadají věci? Oni z toho padali, já jsem je automaticky sbíral, ani jsem to nevěděl.
No, tady se to nerozbilo, tady to není vymakaný, ta animace. To mělo dojet a rozbít se to. To jenom zmizí, když jsem daleko a vrátím se a už tam vor není. Ale ten další vor se krásně rozbije. Tu asi tenhle. Parchante. Tože je opice, jo, to nevypadá teda. Vypadá nějak úplně divně. Že jsem si to nestihl pořádně prohlídnout. Zase mě to zabije. Ještě to neumím, teď se to rozbije. Tak, animace rozbití. Tak, tady byla ještě dva koule pod vodou. No a už mám zase dvě jenom životnosti. Teď něco někde zabilo, já už zase nevím. Jo, tady jsem šel nahoru a něco mě kuchlo. To jemu radši tudy. Ujedu jim. Všem zdrhnu. Nechci nic. Šnek. Ryba, ta by mě podebrala. Fuj, opičák nosnej. On mi ale zablokoval vor. No tak pojedu ručně. To nevadí, to jsem si chtěl vzít. No, jedna rána je po mně. Je, tomu chci všemu ujet. Jsem se nějak nerozeběh nebo co, proč to tak málo skočilo. Jsem musel být někde na konci. Jak je to s tím skákáním? Čekat. Takhle, doskočím raz, dva, tři, čtyři, pět kostiček. Když skočím ručně, raz, dva, tři, čtyři, pět. To vypadá na stejno, já se nemusím rozebíhat, tak nevím, co se mi tam stalo. Když se zabiju včas, tak to rovnou seberu. Ty opice jsou nejhorší. Opice je nejhorší, nechám ji tam. No mi to vyšlo, ho, zase tahle ta koule. Počkat, sebereme. Neviditelnou věc pod vodou. Ty ryby bych si docela pokuchal, sakra. Já jsem tam nechal vor. No nepotřebuju na nic ani, jak to koukám. Asi. A tam ten vor nechám. Mně to jde ručně líp. Třeba bych životnost. To prčic. Blbá ryba. Sakra, kam jsem to kopal úplně na druhou stranu. Počkej, tady byla ta koule. Asi už tady není. Zase jedna rána je po mně. Hodím si speciálku jen tak pro srandu. Ne, opice ne. Sakra. Na tu opici nevím jak. Ale nějak tady úplně divně se zabijím. Hlavně o ty koule, ostnatý. Tady byl takhle vepředu. Tak jde, akorát je musím zabít dřív, no. Opici nechám. To bude spíš nějaký divný domorodec. Poprvé jsem přežil tu kouli. Ale omylem, ne že bych ji čekal. Nechám to všechno za sebou. No taky, budu se soustředit, co přijde. Tady čuju, že tam jak skákal ten slimák. Takže tam bude nějaký bonus, asi. Nebo taky ne, jenom mám takový pocit. No. Já mám plnou životnost, zázrak. Takže teď se to někde zkazí. Já jsem nechtěl na to lít. Nebo chtěl? Já nevím, co jsem chtěl. Já nic nechci, já chci hlavně přežít. Au, ryba, no. Obyčejná ryba mě kuchne. Předběhnu vor.
tady mě to zabílo, jo, protože oni mi jdou do hlavy, jasný. Tady jsem měl jet na tom voru. Tady už jsem nebyl. Ne, opičáka nechám bejt. Ježíš, co to je? To je nafouklá ryba. Vypadá nezabitelně, tak tam radši nepůjdu. Já tam nepůjdu, nepůjdu, tam nepůjdu. A trošku skáče, trochu se jí bojím. Řekl bych, že to je důvod, proč jsou tady ty plošiny, že nejde asi zabít. A další vodopád. Nebo pičáku, nebo travu bojí. A on taky házet. Sakra, to nic neudělalo. Tak, teď to sejmulo. Nějaká ryba, ne, která mi skočí na nohu, já už mám zase málo životnosti, potřebuju tu. Jo, potřebuju tu, přesně tuhle. Jo, i tu životnost potřebuju, dobře, hurá, hodná žába. No, dvě čárky a konec je tady, hurá. Žábo, pojď znova. Hlavně mi nedávejte bose ještě. Žába. No, hodná žabička. Sakra boss. To není hodná žába. To je boss. No, teď jsem skončil. Do prčic. Jaj. Žába mě kuchla. Já už myslel, že jsou na mě hodný a dej mi další žábu. Oni mi dali bose. Kde to začínám? Nevím, jestli mám jít po prkyně, nebo... Radši se budu takhle... Ne. No tak, nevím, jestli rukou nebo nohou to mám zabíjet. To radši nebudu zabíjet vůbec. Tak. No, ale co s tím bosem? Můžu sem nahoru? Můžu, aha. Aha. Teda jestli mi to k něčemu je. Házím tam všechny speciálky. Žába zčervenala. Co to děláš? Speciálky došly. Maximálně nakopat obyčejnou nohou. Hodí bublinu, nakopnu. Hodí bublinu, nakopnu. Mohlo jít. Ale už jsi hodná. Nestihl jsem jí kopnout. Já jsem dalším, to jsem nečekal. Jaká dlouhá cesta k nějakému chrámu. Vypadá jako bažiny v dálce. Ne, zase tyhle ty. No, oni jsou sice celkem hodný tyhle lepky, ale... Uf, ještě se otočila. Zvolil jsem špatný úder. A sakra, ty už mi to nevyšlo. Tak, 7 koulí. Potřebuji jich asi 30, aby mi dobila životnost. To se mi povedlo jednou, teď už se mi to asi nikdy nepovede. Ono mi to nenabilo ty držící obrany. Vlastně dvě mi ubere. Zase tenhle, já nevím, co s ním. Když ty takhle přiskáčeš, tě nakopnu. Nevím, jak ho zabít bez toho, aby mě kuchnul. Dej mi životnost. Ne, mám speciálku. Není to led. Není. Vypadá to tak, je to jenom zasněžený, ale není to led, tak je to dobrý. Je ty nějakej, pane bože, mě přejel. Žába. Žabičko, pojď sem. Já ti dám pěstí. Ne,
Ne, mi dá jenom nějakou speciálku do prči. Životnost potřebuju. Je ty. To není dobrý. No tak on uteče, tak asi takhle bych to mohl. A je, co tady dělám. Dobrý, no. On se tam objeví teďka znova. Mě tak vyděsil, že jsem couvnul. Tady znova. Ale zase bych si na ně mohl nafarmit ty koule. Ne. Už jsem viděl, že je po mně. Jak se mi nepovedlo trefit do čumáku, tak jsem viděl, že už je konec. Že mi skočí na hlavu. Tě nenazbírám, to jsem nějakým zázrakem nazbíral. Ale počkat, tohle teďka můžu se jít na dálku. Nebude další. Bych nerad, aby to přeskočil, to je můj útok. Tak tady budou jeťáci. Jeťák, hodí kouli. On skočil nahoru, já myslím, že poběží úplně přes tu zeď, jako tupec. Je moc chytrý. Musím s tím počítat příště. Životnost? Paráda? Ne, nezabíjejte mě, když mám teďka plno. Do prčic a ještě dvakrát mě zabije, no tak to je váj. Čumáku, skočí do čumáku a ještě jednou a je tu hej. Tak. Jeťák, já půjdu tady spodem. Dobře, ještě že je blbej. Ty parchante, já jdu pryč. V takovém terénu tam blbne. Jeťák, udělej. Já bych ji nahoru. 10 koulí, 11. Kdybych zabil tamhle, tak to stejně neušetřím. A je, něco se tady děje. Co to? To není bonus. To je, nebo je. To je asi normálně pokračování hry. Si tohle to můžu zabít, tohle losnatýho nepřítele. Myslím, že ne. Ne. Nepropadne se to? Vypadá, že ne. Sakra. Žiju. Pořád to vypadá jako tak trošku jako bonus, ale není. A teď je po mně. Co to? Někdo naklop. Růžová noha mě nakopla. Já ji musím zkusit zabít, to mě bude stát život, ale. Tak to radši zkoušet nebudu. Když to jde obejít, tak to obejdu. Ptáci, sakra. Jděte pryč. Nebudu vás zkoušet zabíjet. Nemůžu to riskovat. No, ale teď mě nakopne a zabije. Bude nějaký maximální boss tohleto. Poslední připojení, sakra. No, to je v tom skákacím levelu. To nevidím nadějně, protože tady to skákání je příšerný. Se nemůžu pořádně odrazit od konce. Pak tam nedoskočím. Počkat, tady půjdu spodem, jsou ty ptáci. Tady. Musím nějak tak jako naštelovat úplně nesmyslně. Nejde.
to aspoň automaticky neskákalo. To bylo úplně v pohodě, skoro. Tu prčice, já už jsem se... Já jsem chtěl nejdřív normálně vrátit, ale pak jsem zjistil, že jsem se odrazil úplně perfektně, jak jsem chtěl, tak jsem šel dopředu, ale bylo pozdě, už jsem byl zbržděný. Mám roupy toho ptáka zabít. Ne, ne, dobře, já jsem to jenom zkoušel. No, to je taky, to je prostě... Prostě na prd. Musím nějak vychytat. Nevím teda jak. Co s tím? Ne. Třeba kopnu, tak mi to vůbec nepomůže. Počkat, já můžu skákat vejš, když držím skákání, pane? Ne, nemůžu, ale počkat. Když zmáčknu rovnou, když se chci odrazit a zmáčknu, tak skáču vejš. Aha. A to mi nikdo neřek. A stejně jsem tam nedolít, pane bože. Můžu skákat vysoko. No tak to je mnohem jednodušší, ale pořád to není jednoduchý. Protože stejně se musím odrazit od konce. Jak to, že mi to popojilo? Normálně to šlo po kousíčkách. A pak najednou o kus, když už jsem tomu věřil. Se odrazím. Já se ještě otočím. Tak. To by mělo stačit odsaď se odrazit snad, když vyskočím vysoko. Tak vyskočím vysoko. Tak. Třeba zastavit. Já jsem dával doprava a on se hnul doleva. Já se chtěl otočit. Nevím, teď jsem v prostředku skoro. Tak, teď je to ono. Žiju. Ne, ptáci, ne. Co ta ryba tam dělá ve vzduchu? Jde pryč. Ne. Ono se to nedá posunout o kousíček jenom. Nebo někdy dá, někdy ne. A to je konec. A toho bose bych teda vidět nechtěl. Jestli má takhle obří nohu, tak jak musí vypadat celý. Tak to byl Jackie Chan? Hele, holka. Co je tohle? Nějaký zloduch, který asi unes. A já ji zachraňuji určitě. No. Zajímavá hra, docela hratelná. Až teda na to skákání tady na těch mracích. Tam... Je největší problém v tom, že já jsem se potřeboval o kousíček jenom posunout na kraj toho mraku. A někdy to o kousíček šlo. A někdy to šlo o kus. A to už znamenalo, že jsem spadl. Což je teda škoda, no. Když už to automaticky skáče, což chápu, že je nějaká změna obtížnosti. Ty bonusové levely je dobrý, že je každý jiný. Byť teda ten první mi přišel jednodušší, než ten druhý, ten Arkanoid, takový obrácený. A určitě jsem ještě aspoň dva vynechal. A tak je dobrý, že každý level není stejný. Třeba tady ten zrovna, že se automaticky posunuje obraz. A potom zase tam to jede nahoru. A ještě se zaplňuje obraz lávou, abych měl vlastně míň toho prostoru na manévrování. Takže za mě pěkná hra. Ty bossové jsou taky dobrý, že nejsou extra těžký a dají se sejmout. Trošku mi tam vadí to zase ta náhodnost toho, že já musím zmátit žábu a ono z ní vypadne něco náhodného. No a já bych potřeboval, aby z ní vypadlo třeba životnost, jo?
která třeba nevypadne, protože se to losuje náhodně. A pak zase hraju v nějakém levelu, kde mám plnou životnost a ona mi třikrát za sebou přijde další. Nebo dokonce čtyřikrát přišla životnost. Bytečně úplně. Takže je to tak trošku o náhodě. Pro ty, co to neumějí. A pro ty, co to umějí a samozřejmě tu životnost nepotřebujou, tak těm je to úplně jedno. Ty speciálky, co tam můžu sbírat, tak to je sice hezký, ale já jsem proto nenašel pořádný využití. Jako je jasný, že když do někoho musím dát dvě rány a použiju speciálku a ta ho zabije na jednu, takže je to lepší. Možná na ty bose by to bylo taky dobrý, kdybych si na to v tu chvíli vzpomněl. No ale jinak mi to nepřišlo, že bych to potřeboval vůbec používat. A když tamhle, jak sbírám ty koule, který asi když jich seberu 30, doteď nevím kolik. Takže mě to dá plnou životnost. To je super. Je to teda těžký, protože jen tak se k tomu nedostanu. Ale zase na druhou stranu by mě to mělo motivovat k tomu zabíjet všechny i ty, který nepotřebuju, abych z nich získával ty koule. Ale nevím, proč je to tam ukázaný takhle divně vpravo spolu s těma držícíma útokama. Když to spíš patří k té životnosti. Ty držící útoky nevím teda, kde se dobíjejí. Možná taky, když nazbírám všech těch 30 koulí. Ale jinak asi jenom po smrti, nebo nevím, nebo v dalším levelu. Protože když jsem umřel, tak jsem to znova nedostal. Ale ono to ukazuje i tady. Na tu hodil držící obranu, že by nešla zabít, ona je ostatá, tak možná nohou zabít nejde. Třeba ukáže i další level. No, taky mu to nejde, no. No, moc toho neukázal. No a teď ukažte další level, jsem zvědavý. Jestli to zase bude ukazovat jenom tam, kam jsem se dostal, jak to má ve zvyku ta hra vždycky. Samozřejmě. Nebo počkat, tohle je intro. Ještě tomu dám šanci. No, mě tady se smaží, jo. Ona brečí a zmizí oba. Ani není ukázáno, že on by ji vzal a odnes. Hele, ukazuje to dál. Jaký hrát. A to už je aspoň zase normální level, kde to samo neskáče. Co to je? Vlastně nějaká noha? Hlava s nohou, nebo co? Nějaký golem? Netopíři, ty už tam byli. Jo, ale ještě tam zhasíná světlo. No ty držící střely jsem skoro vůbec nepoužíval, ale dobrý byly třeba na bose, že jsou účinnější. A nebo když je tam někdo, koho potřebuji na dálku sejmout. Což byl ten s tou tyčí, co mlátil do země a schazoval ty rampouchy. Toho teda nevím, jak jsem měl jinak zabít, protože on ty rampouchy házal před sebe a když jsem se tam vrhnul k němu, tak jsem ho nestihl zabít a spadli mi na hlavu. Nebo i když jsem ho stihl zabít, tak on to stejně schodil dřív. A další level. Tak to si ještě počkám, jestli to ukáže ještě další, jestli tam ještě nějaký je. Jestli tohle nebyl poslední. Taky nevím, proč to takhle pomenovali jiným názvem, když... A asi v Japonsku je už nějaká, existuje nějaká hra Jackie Chan, ale pak zase nechápu, proč to v USA pomenujou... No počkat, v Japonsku se to jmenuje Jackie Chan. No já nevím, proč tam dělají furt takovýhle machinace s těma názvama, proč se to nemenuje stejně. Všude. No tak jo, já už vidím demo, že už tam asi další level nebyl. No tak byl jsem asi v půlce, no. Možná za půlkou, nevím. No takže pěkný. Já to teda můžu ukončit, no. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, nebo jak si pořídit hru na přání, kterou zahraju, jako udělal Filip s touhle hrou, s Jackie Chanem, který se teda jmenuje... No, se to tam píše na začátku, že jo? To je strašně důležitý, jak se to jmenuje. Jackie Chan's Action Kung Fu. No. A příště zase u nějaký jiný retrohry.